Je tady pan Odvárka? Je to dobrý. Budete moc příští rok, když to bude... Jo, dobrý. Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Diana Kobzanová. Jste kvůli šatům nemohla tam tudy, že jo? Jste musela jako příkrokem. Musela jsem se přišoupat sem, ano. Já jsem koukal, vy jako nemůžete, jste tak sevřená oblečením, že jste musela jako bokem. Já teda tady se zadu mám zip, který jsem si mohla povolit. To později, to ale bych to by zase, ale to by zase hrozilo, že by mi ta sukně spadla. Tak to jsem nechtěla, protože bych stejně už nikoho nepřekvapila, takže... Ne, no tak ale, my jsme se tady naposled viděli, ono je to dost let už asi, že jo? Chcete říkat kolik? Ne, to nebudem probírat, ale je to dost let. No, na druhou stranu, tak ono to nebylo zas tak dlouho po tom, co jste byla Miss, že jo? Miss jste byla 2001? Ano. To je moje dětství. Nejenom vaše asi. No, ale dneska jsme v podstatě kolegové, vy taky moderujete, že jo? Dokonce takovej svůj vlastní pořad. V televizi i v rádiu. V rádiu jsme byli kolegové v jedné stanici, že jo? Pravda, i jsme spolu vlastně natáčeli spot reklamní, jestli si vzpomínáte. Jsme spolu dělali spot reklamní. No. A vy jste, jak to bylo, vy jste měla pořád Drzá Diana a ten máte i v tom rádiu? Ne. Já to jsem, bylo v televizi, že jo? To bylo v televizi a v rádiu jsem vlastně začínala jako víkendový moderátor. A pak, když už se to trošku dalo poslouchat, protože ty začátky byly krušný, teda nejenom pro mě, ale zřejmě i pro posluchače. Tak... No, tak rádio má jednu výhodu, uděláte takhle ticho, že? No ale já mám pocit, že zrovna ty lidi, kterým to vadí, tak se u toho sebe mrskají, u toho ano, rádia. Ano, to dělají. To jako záměrně to poslouchají. To některý i u televize a pak popisují, čím všim jste strašná. No, taky vám to dělají. Mně to nedělají. No, ale... To je jedna z mála. Koho se můžu zeptat, jestli tam je nějaký zásadní rozdíl ten fotbalista, hokejista? Jo, jako trénink dvoufázovej, třífázovej, nebo takový to, že máte doma hokejky, ty chrániče a tohle, zatímco tam ten má jenom trenky. Jako, a... No to je pravda, že s hokejistou máte doma větší bordel. Větší bordel, no. Ale... Tam ten má jenom trenky a vkladní knížku. Přesně tak a kopačky. Kopačky, no. Několikery. Nevím, jestli v tom je rozdíl. Když bych to měla brát vážně, tak fotbalisti většinou hrajou jeden zápas týdně. No, to je pravda. A hokejisti hrajou třeba 3 zápasy, 4 zápasy týdně. Takže jsou víc pryč. Vytížený. A vlastně si myslím, že to je tak v pořádku. Teďko ten návrat po výhře a po prohře. Po prohře slabý zaťukání. Ahoj. Zatímco po výhře rozkopne dveře. No je tam nějaký rozdíl? No je asi, ne? No je. Je tam rozdíl a je to hlavně o tom, že tak každý chce vyhrát, že člověk si myslím, že od přírody soutěživý tvor a ještě když vás za to třeba slušně platí, tak si myslím, že ta zodpovědnost je ještě větší, ne, jako nechodí tam hrát kuličky. Takže... za ty prachy, abych kuličky hrál, ale nikdo to... Já jako... taky, klidně. Nikdo to nezaplatí, no. Bohužel. Ne, tak když vyhrajou, tak je to super, tak je dobrá nálada, když prohrajou, tak se většinou mlčí a já se snažím se neptat. Jo, vy to poznáte, nebo to slyšíte už v rádiu, nebo to, v televizi? No, já to sleduju většinou, já moc na hokej nechodím, takže sleduju na internetu. Jak to, že ne, někde jsem četl, že ten váš tak se prozradil, protože jste vběhla na... Kluziště ho objíme, když vyhráli Stanley Cup, nebo co, no, že? Tak to je výjimečná událost, no to ale... to je pravda. A vběhla jste prej na led, jo? Nevběhla jsem tam, nevběhla jsem. Ono, nemůžete taky věřit všemu, co čtete. Ne, to já nevěřím ničemu, ale někde jsem to četl. Ne, byla jsem tam, ale nikam jsem neutíkala, šla jsem se tam jenom podívat. Co mě zaujalo, to myslím, že máme v tomu oba blízko, že jste netrpělivý člověk takový. Velmi. Velmi, to chápu taky. A co vás tak jako nejvíc prudí? Když někomu něco trvá dlouho. No to je mě taky, ale takový ty běžný životní činnosti. Co jsou třeba věci, které vás rozčilují? Vzpomněla na tu poslední. Otevřená skříň.
Otevřená skříň? Bez důvodu. Prostě přijdete, vezmete si v oblečení a odejdete a tu skříň necháte otevřenou. No ale já mluvil o netrpělivosti a vy mluvíte o pořádku. No ne, ale tak to s tím jako souvisí, protože... No nesou, já taky nezavírám, protože zase příště zdržujete odvírání. No je k tomu, že nevím, kde jsem to posledně bral, tak než to zjistím, si to nechám odevřený. Ale všechno kazdíte, to nesmíte tohle říkat nahlas, on to uvidí a teď budeme mít imrvére otevřený skříně všechny. No ne, ale já jsem mluvil o tom, že jsme oba netrpěliví a vy jo, mluvíte o tom, že je bordelář. Ne, ne, no, to jsem neřekla. No, že nechá otevřenou skříň, vám vadějí takovýhle prkotiny. Jo. No, ale, no, občas. A co ještě jako? Příbory chcete, aby si... Ne, to já jsem fakt taková, že mlčím, já to radši všechno udělám. No ale ta netrpělivost třeba. Ta netrpělivost... No když nějaký problém třeba s partnerem něco řešíte, tak vy to chcete vyřešit hned teda? No, tak já mám pocit, že všechno jde vyřešit hned. Všechno? No jde, ale často hodně blbě, že jo? To, no, tak já mám pocit, že to jde všechno jako rychle a že je to všechno logický a že... A co třeba jste řešila, vy jste řekla raz, dva, vyřešila jste to rychle teda? Když on by se s tím patlal. Tak třeba nákup letenek, když se jede někam na dovolenou, tak já si prostě, tak tam se jako přemýšlí sáhodlouze, jak se poletí, kudy tam, se poletí. Tam, myslíte on, jo. No, tak. No tak on by asi rád vymyslel, kam pojedete na dovolenou, zatímco vám je to jedno, vy chcete rychle letenky kamkoliv. Hlavně někam pryč, ne? No. Ale tak, když jsou třeba tři varianty, řekne se, můžeme jet, já nevím, Itálie, můžeme jet Portugalsko, můžeme jet třeba Anglie, tak já se dokážu rozhodnout během 3 minut, kam chci jet. Ano. Mýmu protějšku to prostě trvá 3 týdny, než se rozhodne, kam chce jet. No on třeba nechce, on to jenom dělá. Snaží se to hrát tak dlouho, že zapomenete. A to je dobrá myšlenka. No. Ale jste teď... tak zbrkla, že vás to nenapadlo, co? Ale teď si úplně nejsem jistá, jestli jste mu touhle myšlenkou pomohl. On dostane hrozný kartáč doma teď. Jak jste se tak zaradovala? Já si dělám legraci. Já myslím, no. Ono s těma kartáčema odsuť podsuť, znáte to? Vím, nic se nesmí přehánět. No, ten chlapak odejde. Uteče. Uteče, no. Chlap je plachý. Uteče, já vím, plachý tvor. Ale ještě s tím rádiem, vy tam máte taky tu kontaktní část, že vám volají lidi? Už teď ne. Teď, co jsem vlastně dělala sport, tak tam mi nevolali, ale dřív, co jsem vysílala odpoledne 3-hodinový drive, tak tam mi volali ano, a psali. Ano, to pamatuju. No a to je docela hrozný, to, jak volají ty lidi. No, nikdy nevíte, co vás čeká, že jo? Co z toho člověka vyleze. No, já vím. A to jsem se kolikrát dozvěděla hrozný věci, protože my třeba jsme tam dělali i soutěže o ceny. Ano. A lidi rádi soutěží, rádi vyhrávají a některé rodiny už to mají udělané tak, že samozřejmě v rodině mají třeba 4 mobilní telefony. A jsou 4 soutěžící. A jsou, no, ale... Ne, hlasujou si. Ne. A oni se mají dovolat do rádia a oni volají současně ze 4 mobilů. To znamená, že vždycky se z té jako jedné rodiny někdo dovolá. A tady ty, my jsme jim začali říkat notoři, tak to jsou prostě klany, my už víme, je poznáme i po hlase. A já jsem takhle jednou... Lukáše. A teď jednou jsem takhle paní řekla, ať se nezlobí, že už toho vyhrála moc a že by bylo dobré, aby se nazvala mě všema orgánama, které existují. No vyhrála moc, vyhrála plyšovýho medvěda, CDčko, odznak. No to ne, to oni třeba můžou vyhrát víkendový pobyt a nebo můžou prostě vyhrát třeba i peníze a tak. No tak pak když takhle na ty lidi jim řeknete, že ne, tak se dokážou být nepříjemný. No takhle chápu, ona soutěží, hele, a vy nemáte co určovat, že ji vyřadíte, že? To je pravda, no, já jsem taková spravedlivá. A v rádiu já jsem to pak zažil, že začnou chroptět ten svůj dojem z toho moderátora. A ta stanice trvá na tom, že ten moderátor musí být slušný k tomu posluchači, což já nikdy nezdílel. Já taky ne. Já jsem říkal, ale já mu to nasolím zpátky. A oni říkali, tak to nebudete dělat takovej pořad. Ale to je, no, a to já mám stejně takové, to máme takovou podobnou vlastnost, že já bych je taky všechny poslala. No ne, když on mě, tak já bych řekl, a ještě bych ho vypnul a řekl bych, a ještě ti řeknu tohle teď. No. To máme stejný, to je báječný. To docela můžou být rádi, že jsme spolu nedělali nějaký rádiový pořad. No, proto to by byl strašný malér. Ptal na to, co nemáte ráda, jako netrpělivost, to jste si v rámci, a to jste si vůbec jste vybavila. No, tak. Mě třeba stačí auto přede mnou. Takhle daleko ještě nejsem, ale já myslím, že tam dojdu. Jako přece jenom mezi námi nějaký věkový rozdíl. Je tam malej, no. Trošku jenom, tak... Jste si všimla, jo? No, tak chvilku to trvalo. Vidíte, že jste pozorná. Ale takže si myslím, že k tomu dostárnu, jako tady k těm věcem. Jo, to jste řekla citlivě, no.
protože si myslím, že člověk časem, který má tuhle vlastnost, se může stát až jako takovým tím neurotickým... No nemusí, některý se sklidňujou. Vy jste se sklidnil? V něčem určitě. A v čem třeba to jenom? V rozhovoru s blondýnou. Diana Kobzanová!